Ahoj, já jsem Jirka Klement z Diffiu, aktuálně jsem v Turecku a vítám vás u našeho Behind the Scenes k letnímu projektu Mafie. První, co bych chtěl říct, tak tenhle projekt byl největší, co jsme kdy dělali, protože jsme si museli zvyknout na spoustu nové techniky na práci ve víc než třech lidech, což bylo ze začátku náročný, ke konci to bylo příjemný. Zrovna jsem chtěl konstatovat, že se naše crew trochu jako rozrostla, až je v tom trochu zmatek, když najednou nejsme tři, ale 15. Tak... No? Ale i tak je to sranda. To je expedice jak na Hobita. Hej, tam jsou Benga, já budu muset... Tak první hodiny natáčení a nás vydal déšť do katedrály svatého Václava. Všechno nachystaný. Takže... to je naše jediný deštník, to máme. Profesionální vybavení. To je základ naší práce. Tak bohužel trochu zklamání, že tamhle to modro, to k nám nepřijde. Takže čekáme v dešti. Kamera jde, akce. A už neprší ani skoro. No ty si až prdel. A teď se pereme pro větrat. Jdeme do hotelu a tady za městem. Tak se mrkněte, v jaký karách natáčíme. Je to fakt pecka. Kluci se tady fotí, protože to je úplně úžasný. Jako pro tohle stojí natáčet. To je krásné. Kamera jede, zvuk jede, klapka. 3, 1, 1. 7, 3, 1. 7, 1, 2. Tak, kluky, to co vy? To je naprosto nepřipravený záběr, ale já tady budu to poděkat, když to fakt dělal. Máme za sebou první natáčecí den. Musíme říct, že to bylo teda, co jsem vlastně říkal minule, ale bylo to fakt, až jsme to nečekali, slunce zapadá. Je spousta nový techniky, řešíme zvuk, řešíme klapku, takže to sem tam je prostě na další lokte, ale... Zatím z toho mám dobrý pocit, no, tak uvidíme jak zítra. Dneska to mělo být lehčí, zítra to bude trochu horší. Máme před sebou nový natáčecí den a vyrážíme hledat nový lokace a jedeme tímhle. Den 2, ten byl nahusto. Zašli jsme tím, že jsme jeli omrknout nějaký lokace a hned potom jsme natáčeli medailonek Toma, který můžete vidět v začátku filmu. Pak, protože nebyl čas, tak jsme jeli vybrat nějaký věci od sponzorů, dát dokupy základní equipment pro nejdůležitější natáčení a to bylo večer. Vítám vás, přátelé, natáčíme první laciné porno pro stránky Mofos. Mofos. Jak to mám? Máme tady. To je public agent. Ježiši. Některé bary jsou v dnešní době příliš moderní, avšak jsou tu i ty, které moderní nejsou. A... Takže speciální poděkování baru Corleone. Dudíkovi za dodávku. A Dudíkovi za dodávku, že nám zapůjčili tenhle nábytek, protože na další lokaci mají dost moderní nábytek a je potřeba to tam trošku poladit. Teď se přijde, že nevadí. Takže je potřeba tam dovíst jiný židle, než jsou originální, aby jsme to chytli do dobovýho docha. Tak. A krom toho tady máme tenhle. Pan majitel je takový vášní věc do zbraní a naštěstí do té doby, do které zrovna potřebujeme, takže jsme našli tyhle mašiny. Tohle se bude hodit. Tak, to neukazujte jenom jersto. Když už by došly náboje, tak vždycky máme tohle. Tak, my bychom chtěli poděkovat vlastně firmě Moničák.cz za, vlastně, za sponzorský dar, který nám poskytuje ohromně parádní zbraně. A určitě se sem přijďte podívat, je to tady dost zajímavý, mají tady krásný zbraně. No a tenhle projekt, který na sponzory teda fakt vydařený. Ještě máme poděkování pro našeho nejoblíbenějšího učitele Ludě Šepka, který nám půjčil tohle fajnou káru, který se říká Pobluda. Jedničku má dozadu, už jsem si říkal.
bez zázemí jako v téhle káře by tenhle film taky nebyl tak dobrý, jako je. Takže dík za obludu. A stejně nečekaně jako včera začalo pršet. Nicméně máme naši čuprkáru, kde se řadí jednička dozadu a dopředu je zpátečka. A jsme tady krásně v bezpečí. Subscribe. Další skvělý gadget. A dáme sluníčko. Tak snad to bude. Tak právě jsme točili letecký záběry s autem na cyklostezce. Přišli jsme si jak šéfové leteckého provozu, tedy jedno auto na telefonu, tři lidi na vysílačkách, naštvaný cyklisti a inlinisti všude a jak víte, auto na cyklostezce a co dělat, ale zmákli jsme to a tak uvidíme, co z toho bude, no. Viděli jsme to zatím jenom jednou, třeba se to povede. Když jsme dojeli na Poděbrady, tak protože Poděbrady jsou rekreační středisko, kde není možný natáčet, aniž by všude nebyli lidi v plavkách nebo cyklisti nebo tak, takže jsme vlastně naše natáčení museli uskutečnit přes noc a všechny záběry, které vypadají, že jsou večer, tak jsou točený ráno. A to brzo ráno. První, co jsme museli udělat, jsme museli vyklidit úplně celou hospodu, protože tam jsou krásný moderní plastový židle, které ale vůbec nezapadají do mafiánského stylu. Takže jsme vynosili ven úplně všechno, co nesouviselo s dobovým tématem, jako mražák na nanuky a všechny podobné takové věci, co nešlo vyníst, jako ledničky s alkoholem nebo s hodně pitím, tak jsme přikryli těma plachtama, proto tam jsou ty zakrytý regály a tak dále. Strhali jsme všechny cenovky, celý organizační systém, zakryli tablety a takové věci, které tam kluci z hospody mají. A po hodině vyklízení jsme se teprve dali do finálního natáčení. Ještě jsme samozřejmě dovnitř museli natáhat světla a tak, což bylo velice příjemné, když točíte v létě u vody. V noci bylo asi 20 stupňů, ty světla vám to vytopí na dalších 10 a plus komáři. A to myslím hodně komárů. To není moje tričko. A pak je ten podpis pravej. On s ním plaví všechno do držky. Tak si dělá to rozdíl, že tátej bude. Vratvi, to je synovce. Hele, tak přátelé. Začínáme finální poradu předtím, než postartuje první klapka. Jediné, co musím říct, je, že ještě nemáme ani jeden záběr. Takže se připravte na to, že nás čeká ještě jako kupa práce, nebo že ta kupa práce je teprve ještě před náma, ale máme to dobře nastartovaný a uděláme, co půjde a uděláme to dobře. Už máme dobře, no, my zatím nemusíme nic dělat. Trvalo asi půl hodiny, než ušák všem vysvětlil, jak kdo má umřít a kam má kdo jít. Je asi jedna, nebo dvě hodiny do ráno. Dvě. Půl druhé. Jsme v funkce. Jak se cítíš, Uďo, co? Jsem spocený jak prase. A jak dobrý, jo. Chci se mi spát. Já z toho pěkně hrám. No, teď vlastně jako turku no tam dal už v tom předchozím záběru, že už můžeš mít na něm a už se prostě jenom... No, že bude prostě kamera jede, akce, a v tu chvíli... Akce! Akce! Stop! Dobrý, to nebylo špatný vůbec. Jako kamera, jako akce. Nehybej se, pan, nehybej se, nebo to tady našiju. Na těch podschodama, jak tam je vodák. Tak jo. Kamera jede. Pochyš robovák, když můžu být mi. Jste vidět, jak vypadá úplně wickedly diffuse. Tak asi takhle. 24 hodin v kuse. 7 hodin ráno, to jsme začali včera točit, to bylo jenom. Navíc tohle auto má jedničku v sobě. Tak dobro. Chtěte vědět, co ještě? Po tomhle jsme celý den 3 prospali, takže to se netočilo nic. Den 4 jsme začali v olomouckém baru Garch.
což bude ve výsledku asi docela příjemný, bude tam hodně zvuku a tak standard snížení na prostě jak s tím nás ještě dneska pak odpoledne člověk dotáčku, kterým jsem myslel tyhle ty věci. Takže pěkně pomalu v klidu, taková vybraská dílka. Tak začneme tady vrškem, bude to od chvíle, co mafiáni přijdou do dveří. Klapka! Poslední záběr! Tak přátelé, vítám vás u posledního záběru tohohle filmu, respektive posledního behind the scenes záběru a tady jsme to točili a závěrem bych chtěl všem poděkovat, protože to bylo 5 dnů fakt těžký práce, 24 hodinový natáčení a tak dále a nebyla to vůbec žádná sranda. Nicméně, závěrem bych chtěl poděkovat Corleone Baru za půjčení nábytku, Garchu a hlavně Rogue Service Olomouc. Teď se rozejdeme. Tak každý nějaký věci. Nakonec mám obrovský díky pro všechny, co nás podporujete, protože to, jak dopadla mafie, je pro nás obrovskou motivací k tomu to rozjet dál, jak víte, připravujeme fázi 2. Mrkněte určitě na náš startovač, je to dobrá šance, jak nás podpořit. Všechno je na tom odkazu, takže díky za to a odebírejte, sdílejte, koukejte.